zápěstí a to je takové o ničem. Trošku stáhnout. Mhm. Zápěstí máš... A i tuhle. Jakž takž. Mirušová zapomíná. Aha. Bavili jsme se o těch deníčkách? Já už mám. Já už mám. Ztratil. Kopy. Dvojičky si jedeme. Budeme liš tak lapovat. Nějaké údery. Dáme si pět řepů, jo? Pět. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Běží volně. Máme žáčky třeba předškolní věk od 5 let, když je šikovný, tak je tady třeba zařazen, může trénovat, jo. S takovým dotyčným si ještě hrajeme, lapujeme, blbneme, jo. Takže to je takové ještě v tom počátku, kdy on se teda rozhoduje, jestli tady u, toho, u nás teda zůstane, nebo vůbec u toho sportu zůstane. A pak vlastně jsou starší, jsou to žáci od 7 let nahoru, jsou to 12-letí kluci, 15-letí kluci, takže ti už třeba zápasí běžně i v plnokontaktních. Ač! Kyo! Jo! Ič! Ni! San! Či! Ten kickbox je takový více kontaktní sport, než je to karate. Vlastně je to spojitost nebo spíš taková komplexnost rukou a nohou. Jo? Synchronizace rukou a nohou, kdy používáte techniky boxu a kopu. Semikontakt a lékontakt jsou kopy od pasu nahoru a box. A vlastně ten Thai boxing a to K1 je vlastně to už, jako jsou ty kopy i na stehna a ty podměty různé. Jo, to semikontakt je trošku přiblížen k tomu americkému karate právě, kdy to rozhodčí staví při nějakém úderu, při nějakém kopu, jo, a tak dále, takže to stopne a započítávají se body. Pak jsou light kontakty, kdy vlastně člověk jede vlastně box, jo, jede nohy, kopy, jo, ale dává do toho 50% úderu, takže ten kontakt je takový hlídaný trošku, jo, těma rozhodčíma. Full kontakt, tam už vlastně jedete věci, nebo spíš ten kontakt je takový tvrdší, tam už rozhodčí taky může tenhle ten zápas jakoby ukončí třeba pro převahu toho soupeře, protože je agresivnější nebo je, že je přesnější, tvrdší, jo, takže toho soupeře můžete sundat KO. Rozdělíme to. Já budu sem, že musí... Ne. Moment. Kubíka. Kubíka si vezmu nejdříve. Levá, pravá, noha. A ještě, jo? Výborně, a dýchaj. Tak, levá, pravá, přidolí, hop, hop, ano. Fungujeme od roku 99. To byl vlastně ještě jeden klub, který jsme tenkrát zřídili, pak jsme se rozpadli a na základě toho vznikl SKRS, takže vlastně takový přelom 99-2000. Trénujeme i holky. Dneska tu zrovna nebyli, ale trénujeme i holky. Levá, pravá ruka, jo, nic víc. Noha. Tak, postav se. Je povinná helma, zuby, bandáže, boxerky, desítky, os, trenky, nebo to kimono, že dlouhé, nebo ty satanové kalhoty, suspenzor, chraniče holení, stahovák na nohu a ty botičky. Ještě něco, všechno. A samozřejmě s sebou skvělého trenéra. Nemusíte to, toho soupeře hned řezat ze startu, jo? Vy se musíte nejdřív oťukat. Jasné? Musíte si ho nejdřív oťukat, zjistit. Musíte zjistit, jaký je. Tak se snažte zabrat vlastně celým tělem ten jeho hrudník, vytáhnout ty nohy, jistit si ho. Pomůžu si, nasadím, jo, armbar. Ano? Já si myslím, že tady mě Edu oslovila strašně v té době filmová scéna akčních bojových filmů, které vlastně běžely na VHS-kách. Takže vlastně to jako jsme viděli a zbudilo to v nás nějaké velké emoce a divácké potřeby, že se na to člověk musí dívat a stále to opakovat podle té televize. To vlastně, o 4 lety vlastně to začalo. Já jsem začínal vlastně boxem klasickým, předtím vlastně karate, takže jsem ochutnal řadu takových těch bojových stylů, stejně tak jako Cheng.
Předtím bylo ještě judo, no a vlastně dospěl jsem do takové fáze, že jsem přestoupil a chtěl jsem zkusit z boxu i na kickbox, protože tam se používají prvky nohou, jo, i vlastně toho boxu je to takové komplexnější trošku. No, začal jsem vlastně národním pohárem v Mostu a potom to začalo republikou, nějaké mistrovství světa. Jo, těch mistrovství světa bylo asi 5krát, co jsem byl 2krát bronzový. No, vzpomínám na to dobře. Vzpomíná se mi na to hezky. Do roku 2006-2007, ten přelom, to jsme byli aktivní stále, to jsme jezdili na zápasy každý měsíc. Pak jsem měl nějaké volno, pak jsme začali zase znovu, že jo. Ta moje bilance je 41 zápasů, z toho jsem 3 prohrál. To bylo mistrovství republiky, Czech Open a jednou v životě jsem se dostal na mistrovství světa. Tam jsem byl paty, ve váze 71 kg. 71, ten bál. To jsme byli spolu. Rád toho má víc, on vlastně už jako byl mistr republiky, já jsem teprve jakoby nastupoval maličku tím systémem. Samozřejmě semikontakt, to byl můj jakoby ten první zápas a ze semaču jsem přešel už na full kontakt. Od toho jsem zapasil asi 2,5 roku ten full kontakt a pak přišla nová disciplína low kick. Kajnička takzvanou. Taková, no, a to jsme vlastně začali jezdit, bo to nám bylo jako víc jako tak blížší. Ale kdybychom si neprošli těma semikontaktama a těma light a těma full, tak bychom třeba v tom low kicku neměli takové ty zkušenosti, bo tam už to bylo pro ty tvrdší. To znamená, že my jsme v té době prosazovali hlavně nohy. A takové ty... Taková ta technická vyspělost tam byla trošičku. No přesně, jako, že, trošku někde jinde, no. Jo, že to nešlo vlastně, že jsme to netáhli přes fyzičku, ale já si myslím, že ta technická vyspělost tam byla nějaké ty otočky a nějaké to kakato a to prostě jsme zavedli, nebo spíš jako už to, bylo to tam. Nepadný. Ne? Nepadný. Já si zvednu. Dobrá, vypadneš mi. Celkově ty herci všichni, co jsou Jet Li, Jackie Chan, to jsme viděli, to byla naše bible prostě, jo, že v té době, jo. Chuck Norris a jeho otočka, jo, Yang Piuno, Sammo Hung, Bolo Yang, všechny ty ninjové, Shaolini, jo, žili jsme v čínských pohádkách, jsme žili, jo. Dokonce jsme psali scénář, že milujeme točit filmy, že budeme ti herci. My jsme české filmy vůbec neznali do té doby. A my jsme prostě... Chtěli strašně moc vždycky natočit svůj první český akční film, jako. Se myšlenkama úplně někde jinde a přemýšlím nad technikama. Jo, třeba jsem v práci jdu a přemýšlím prostě nad věcma a úplně jsem v ringu, jo, a nejsem přímo na té ulici. Ten člověk musí být takového toho ducha, jo, že prostě ráno vstane a jde z ničeho nic prostě běhat nebo trénovat. Přitom jako nemusí, ale třeba tělo už to třeba si jako žádá. Tak to říká Brooklyn, dělej to, co tě napadne. Tak je to takový ten ideomotorický trénink, když vlastně ten člověk nejde na ten trénink nebo prostě v tom žije, tak se mu to honí hlavu, jo. Vlastně tak i ty děti, kteří tady chodí k nám, tak trénují a mezi tím vlastně myslí na tyhle ty věci, na tyhle ty podněty a tak dále. Každý sportovec vlastně na začátku je možná takový agresivní, by se dalo říct. No, prostě nese si sebou to břemeno, že má v sobě nějakou tu agresivitu a potřebuje to někde vybít, jo. Ale pak časem zjistí, že ta agresivita už v něm tak nepřevládá, jo. Jako je tam zdravý vlastně, jako ta zdravá agrese tam vždycky musí být, jo. Ale ne na popud nějakých podnětů nebo někoho jiného, jo. Ten kickbox je takový základ, ale rozvíjíme jiné styly, jako je kung fu s mečem, s tomfou a různé tyhle typové styly. Tady kluci zkouší MMA. Každou baví něco jiného, mě třeba baví ten freestyle style. Ukázka bojového umění na hudbu. Bojový sport
tě dostává do takové fáze nebo do takového stupně, že seš člověk, který je trošku nad věcí. Celkově vůbec kickbox nebo vůbec každý bojový sport jako má nějakou tu filozofii v sobě skrytou. Ať už to bylo karate, nebo je to MMA, nebo cokoliv jiného. Prostě je to věc, kterou začne člověk dělat, propadne tomu a já si myslím, že i duchovně to člověka zvedne, protože každá věc, ať už plaveš nebo děláš nějaký sport, tak já si myslím, že už to, že pro sebe něco děláš, tak vlastně buduješ svého ducha, stáváš se lepším člověkem. Sport jsem začal dělat v 5 letech. Začátky byly takové, že jsem oslovil svého bývalého trenéra, že bych chtěl Patrika přivést do klubu s tím, že mi řekl na to, až bude vědět, která je levá a pravá, tak ho jsem přivedl. No a Patrik měl 5 let a přivedli jsme ho do klubu na první trénink. A pak přišly Vánoce, Patrik dostal dárek, bylo to kimono, tak jsme mu to oblíkli. Že na tom tréninku mu se to strašně líbilo. Patrik trénoval v tom klubu vlastně a trénuje tam až do dnes. První začínáme rozcvičkou, pak technikama a pak sestavama a pak gymnastikou. Jo, na tom turnaji se vlastně závodí v různých možných kategoriích, jako je kata, jak jsem zmiňoval, což jsou sestavy, potom jsou to zápasy, zápasí se v semikontaktu, v light kontaktu a ve full kontaktu. Dvojnásobný mistr světa a šestinásobný mistr Evropy. V kategorii kata nazbíral 5x mistr Evropy, 1x mistr světa a 1x vicemistr světa. V těch zápasech na mistrovství Evropy na federaci IKB naposledy, kdy jsme teďka byli v roce 2013, tak tam získal titul mistra Evropy ve federaci IKB a tam ten úspěch byl druhý, co se týče zápasu. V předešlém roce jsme byli na federaci IBF v Teběroni a tam získal druhé místo, kde ve finále prohrál. 2012 to bylo v městě Mikolov a tam získal zlatou medaili na mistrovství světa ve federaci Kongsa. Že kdyby ho to nebavilo a ten sport by nechtěl dělat, tak bych ho do toho nenutil a určitě bych mu nechal prostor pro to, aby dělal to, co ho baví. To uvažování u něho je jiné než třeba než obvykle u desetiletých dětí, že je takový vyrovnanější, si myslím. Vím, že se dokáže v určitých chvílích rozhodovat jinak než ty běžné děti. Nejprve si to fakt rozmyslet, než ten krok člověk udělá. O tom ten sport vlastně je, že vás celý život připravuje, dejme tomu, na jednu jedinou vteřinu v životě, která vám může třeba, dejme tomu, zachránit život. Podrž si ho. Přidělení, ano, ruka na vrch, na bradu, na bradu. Na bradu? Na bradu mu to dej. Tak, opatrně, vylez na něj. Tak, roztáhni nohy. Výborně. Tak, ano, perfektně. Já si myslím, že tohle je dobrý systém, nebo vůbec tyhle ty lidi, nebo tyhle ty děti vést k tomu, aby byli lepšími lidmi. Moje inspirace je jediná motivace, když nemám finance, ale já jsem čavo z ulice, tohle je pro mě opravdu nejvíce. Je to svět bez hranice, moje motivace, síly, čím dál více, je to sen každého sportovce. Je to svět bez hranice, moje motivace, síly, čím dál více. Je to sen každého sportovce. Začíná druhé kolo, příprava na velký zápas. Pokud vyhraješ, dostaneš titulový pas. Musíš poznat svůj cíl,
právě tě tak ohromil, pozbudil, postavil tě do boje. Musíš si to přiznat, teď povinně přípravu dodržovat. Poslouchej svého trenéra, který se ti odevzdá. On všechny finty rozezná. Potřebuješ kouzlo, potřebuješ pohled tygra. Přiznej si to sám, že je to výzva. Musíš hodně makat, svoji techniku pečlivě pilovat. Vidím, že jsi ready, tvůj zápas je blíží. Tvůj protivník si dvojitý vystřeží. Postav se a bojuj, jdeš do toho srdcem. Zasloženě se stáváš vítězem. Jsi neporazitelný, pro tebe už žádný soupeř není. Dostáváš ocenění. Dosahl si, čeho si chtěl, abych nezapomněl, neustínej na vavříne. Chci stále slyšet, že za tebe